Zda lidi, moje jméno je Tonky Zák, já zvítám dnešního videa z horovky, která se jmenuje Bout is Basic. Nemůžu ani žovat, dejte odběr, dáme si stát, dneska to zkusíme dohrát, prostě dáme si story mod, mám dneska cenu knížek, je tu pan Baudy, skloník, playtime, prize, ponožka, mobil, šikanátor, jsou tu hodně postavy, takže dneska si to užijte podle plánu, dejte like, odběr, a zvoneček tu záleží na vás. Prostě nacházíme se ve škole Baudy, se nemám získat cenu knížek. To je pan Baudy, zmluvám se za ty seky, ale nevadí. Prostě stávají se to, se to stává, ale mě to zatím jakože nevadí, ale upravka vždycky je vstává, kvůli tomu, že mám nějaké seky. To je nula, to je easy a to je taky easy. To mimochodem, já nevím, jak to mám hodnotit. Prostě je to nula, respektive bylo to jedna mínus, ale dali jsme to na pohodu. Wow, yo, exist. Budeme prostě asi dále prostě takové divné názvy, Note Box, tu jsou nějaké školní pravidla, nemám být po škole, ale to asi velký smysl, takže můžeme naplnit kolo, nema pánové, užijte si to veliko, to záleží na vás, takže tu máme Story Wars, takže asi tak nějak, je tu pětka dokonce, tohle je 12, to je easy, jakoby easy, ale ten poslední příklad jsem dokonil, ale stávají se další věci, takže diváci, to znamená, že může být na další kolo i na další levelik. Tu je pan Baudy, který je velmi otravný, minca, teda se využívá 100%, ale bohužel to videjku mě možná pan Baudy zabije, to určitě víme na 100%, je tady tomu videjku, každém videjku, co natáčím, někdy umřu, stává se to pozad, se to prostě stává pozad, že tady tomu videjku umírám, i každém videjku natáčím, vždycky umírám, nemám staminu, to je velký problém, nemám staminu a jsem prohrál, bez staminy se prostě nikam nehnu, protože to je příklad, to je možná easy, nůžky si vezmu pro jistotu. Ale to nevadí diváci, takže můžeme se na to, přátelé. Takže diváci, nebo lidi, to nazvat jsem prostě zpět, takže se nacházíme ve škole Baudise, takový standardná situace, je tu quieter, nebo to je teda nějaký blbost. Pan školní mě ale měl, že mám po škole, ale já jsem jeho po škole. Mám nůžky proti playtime, to je ta knížka, ale já to zít nemůžu, protože blízko mě pan Baudis, já to prostě nevezmu, blízko mě Baudis, takže prostě to nevezmu. Taková špatná situace, standardní situace, že nemám rád knížky, když tak je Baudy z okolo 5 metrů, dá to velký smysl, takže já se tak nějak můžem i na tom psátelé, je tu Notebox, trojka, jméno semička, tak se zase mám nazvat, já nevím, prostě ho hraju, ty rovky se tak nedohraju, je to taková standardní situace, máme nůžky, ale já musím dělat si utéct pryč, tu mi nic nemůžu použít, ty nůžky taky můžu použít, bohužel nemůžu použít nic, nemám čokoládku, ale tu bohužel to musím použít. Tu sodu nebo co to je za pitomost, prostě soda. Takže to tím jsem. Jasně, pan Baudis je tady blízko okruhu 5 metrů, chápu správně. Máme čokoládku, to je dobrá zpráva, jo, dobrá zpráva. Sice jsem to jakože ztratil hodně času jen kvůli tomu, aby jsem mohl utéct od Baudise, aby jsem mohl získat tu čokoládku, ale bohužel to nejde. Tu je ta knížka, respektive tam je ta knížka, jo, dává to velký smysl. Já to nestíhám prostě, to nestíhám. To je knížka, to je možná dobrá zpráva, ale já to nestíhám, protože je tu Baudy z okolo 5 metrů, já to nestíhám. Pane Baudisi, můžeš jít pryč, prosím, můžeš jít pryč? Pane Baudisi, kámo, běž pryč, běž do ryti, pane Baudisi, zmizni, pojď. Yes, tak to funguje 100%, musím utéct pryč, můžeme pan školní chytne, budu po škole možná, ale uvidíme, jak to bude fungovat, přátelé, to něco. Tu je vysávač, to je velký problém. To je extrémně velký problém, šikanátor ne, to je šikanátor bully, kámo, ten nejhorší věc, než je postava. To znamená, že tu je prostě pan školní, ne, jsem po škole, jen kvůli tomu, že mě vysavač posunul o pár metrů, jsem prostě po škole, říkám, že to meniku budou smrti a jsem mrtvej. Já to nedám prostě, nedám to prostě, jsem mrtvej, chápete správně, jsem mrtvej. Dáme si loading, je tu load, to znamená, že to dneska dáme, uvidíme, jak to půjde. Přátelé, je to skvělá, je tu exit, je tu pan Baudis, jsou tu nějaké školní pravidla, je tu playtime, ponožka, prize, vysavač, nějaký ten šikanátor, to je prostě nula, já to nevím, jako to vím, ale jsem to nechtěl vypočítat celé, bylo to myslím, že minus 2 dokonce, takže je tu item, je tu nothing, je tu notebox, jednička na 7, tu je další knížka, story vás, dá to velký smysl. Já si myslím, že jo, nebude co musím dělat, že musím získat nějakou čokoládku, potom minci, potom 7 knížek, i další itemy, knížky, potom nůžky proti playtime, i nějaké věci proti šikanátorovi, protože je tu pan školník šikanátor. Baudis, what the fuck man, já to nechápu, já jsem umzel, v té chvíli, než jsem přišel doprava.
Prostě já jsem uzel té chvíli, než jsem chtěl jít doprava, ale on mě zabil, to nedává smysl, já si myslím, že to nedává, celková ta rovka nedává smysl, já to chápu, colek, ale se mnou, no to je bok, co to má znamenat, and ten exit the school to win. Takže musím zkrát jednu knížek a potom musím utéct ze školy, jakoby já to velký smysl, já si myslím, že jo, to anglicky umím, endless mode, musím zkrát co nejvíc knížek, jakoby dává to taky velký smysl, jakoby jo, Story More, Endless More, to je fakt, že skvělý hra, skvělá hra, umám se prostě, nevím, to ujede, ale skvělá hra to je, za mě to skvělá hra, je to 0-7 Notebox, pan Školník je samozřejmě další postava, co se týče, potom je pan Bauris, potom Prize a potom ten vystavač a potom ten Playtime, no prostě je to tak, toto nejlepší postavy, co může existovat, této hrobce, jak Playtime, jak pan Školník, Bauris i taky Prize, to jsou nejlepší postavy, ten vystavač. Je to špatně, bylo to 14, nema panové, bylo to 14, ale nevadí, prostě stalo se něco, co jsem nečekal, můj nebude mrtvý, to se vidí, já to musím riskovat, dívat se, to musím riskovat prostě. Je to 202, není to pravda, prostě je to prostě nula, píšte, pokud nevíte, tak prostě píšte nulu a jsem mrtvej, 3, 2, 1, teraz a jsem mrtvej, on je totálně rychle, já jsem totálně pomalej, to byla taková krátký start, to byl fajn další start, je to čokoládka, to je dobrá zpráva, čokoládka se využí na 100%, ale Baurize, okruh 5 metrů a to nedám, a jsem mrtvej. To nejde dohromady, přátelé, já jsem mrtvej, item, ručička na trhu nevzmu, já jsem po škole, jsem prostě po škole, kvůli tomu, že mi pan školní viděl, že bývám po škole, jakože po chodbě, jsem prostě mrtvej, ne, že ne, zatím nevíde pan školník, já to nechci vědět, jo, have, dentonien, dentonion, to jsou takové speciální názvy, nemám čokoládku a tolera bude můj nadivná, nebo spíš taková těžká, jedu Prize, neuži postava a jsem mrtvej. Jakoby času máme do rozvěvy natáčám, původní natáčení je úplně skvělé, dneska bude další videjko, to se uvidí na panové, to se uvidí dneska, co to nějak dorát, ale uvidím, jak to bude fungovat, tu je další psaníčko dokonce, to co je za psaníčko, tady vlastně nemůžu jít, jsem prostě seklý, tu je nějaké psaníčko dokonce, matr, more, matr, knížka, je to 10, chápu správně, tohle 0 a tohle 20, zase 10, je to easy hra, já si myslím, jo, dneska to jdeme, wow, you exit, you thinking pant, and then answer, dá to velký smysl, já si myslím, že ne, já už anglicky neumím, pár slovíček anglicky umím, už anglicky neumím, dáme 6, to bude easy, to je easy, a tohle by počítat nejde, možná to zkusíme, tam 2, 3, a je to 0, přitom to není dobře, je to špatný příklad vypočítání, není to 0, všechno co nevíte, píšte 0, jako já vždycky to píšu 0 a potom je pan Bauris zabije. Ztratím hodně času jen kvůli tomu, že běhám po nějaké blbých itemech a že taky sbírám pitomé itemy, co nemusím ani sbírat, to dává velký smysl, já si myslím, že ne, ale uvidíme, jak to dneska dáme. Tady is Levon, další název school, to je další název, jsou to ně názvu. To je další item proti šikanátorovi, kdyby mě šikanátor chtěl zabít, respektive chytnout, tak to prostě uděláme a vezmu to pan Školník, jasně, on mi neviděl, že jsem po škole, pohoda panem Školníku, pohoda, takže musím utéct pryč, to je taková strana situace, zatím nemám staminu, to je velký problém, yo net, reset, rest, další školní pravidla, ne že ne, prostě, já nevím, pan Bauri, já ty zvuky neslyším, jen to líto, ale bohužel to jinak nejde. Jump? Co to má znamenat, what the fuck man? Já to nechápu, 10 za ten playtime. 10 za ten playtime, já to nechápu. Playtime je asi nejhorší postava, pokud máte nůžky, je to nejhorší postava, já to nestíhám ty nůžky vzít, ten to líto, ale možná to nestíhám. Je to nula, prostě, je to tak? Možná to bude pravda, možná ne, ale je to celkově nula, mě to nezajímá. Sorry, mám to nějakou, prostě je to bačuka teda playtime, zase to playtime. Já to nechápu, je pan Bauris, je pan Školník. Bude to velký problém playtime, jasně, proč ne, skákání mimo nikdy nešlo, pan Školník, jasně, tam je Prize, nejlepší postava, co může existovat, je to lze, i playtime, a jsem mrtvej, a to je pan Školník blízko mě, a jsem mrtvej, pan Školník mě viděl, takže jsem mrtvej, jo, jsem mrtvej, nemám staminu a jsem mrtvej, jsem prostě po škole na 15 sekund, dá to velký smysl, tak to znamená diváci, že jsme asi na konci nešvěna, pokud nám nezabije Bauris, tak můžeme k ní utéct pryč, máme čokoládku, jasně, chápu správně,
Je tu playtime a jsem mrtvej. Možná jsem mrtvej, možná ne, uvidíme, jak to bude fungovat. What the fuck, ne? Vystavač, mi zdoríti. To nechci riskovat prostě. Tu je nějaká kola, nějaký item. Čemu to je ten drink? What the fuck, man, čemu to je ten drink? Já to nepoužiju prostě. Zkusím utéct pryč, prostě standardní situace u každého youtubera. Prostě utíkat pryč. A to je knížka, budu mrtvej, protože já to nestíhám, si tu debilní knížku a budu mrtvej. Je to sice nula, ale není to tak, přátelé, je to špatně, více mi to špatně. To je poslední kolo, co dneska hraju, nežené prostě dvojka, to je dvojka taky a tohle je semička. Je to easy na vypočítování a vypočítování, sorry, prostě se to rychle vypočítá. My to dáme dneska, answer, 7 noté box má nazbírat a potom můžu utéct. Tahle hra je velmi těžká, myslím, že asi Mister má 101 díl a Porty má 100 více dílů, Handys má více dílů, 21 dílů, má 100, já mám jen pojich 20, co jsem se koukal, já jsem to ani nedohrál. Každý dnes play je jináčí, každý ten název jináčí, ale ten obrázek je více méně stejný, dá to velký smysl. Já si myslím, že jo, prostě musím utéct pryč, to bude poslední situace, nebo poslední kolo, co dneska uděláme, šel jsem zpátky do prdla, ne. Šel jsem zpátky jen kvůli tomu, že nemám prostě staminu. Pokud nemáte staminu tyto roce, tak prostě jste skončili, prostě nemám staminu, tam je ponožka. A budu mrtvej kvůli tomu, že nemám staminu. Takže diváci, to je poslední kolo, co dneska hrajeme, protože nemám staminu. Bude to možná velký problém, to se uvidí. Přátelé, to se uvidí. Takže zatím nevím, ne pan Baudis, to je možná dobrá zpráva. Máme nůžky, to je dobrá zpráva i pro mě, i pro ten playtime, když jsem chtěl, tak ty nůžky potom použiju. To je pan Baudis na 100%. Zatím tu pan Baudis není, to je dobrá zpráva. To použiju prostě tady, ne že ne, prostě to použiju na 100%. Takže tu je nějaká čokoládka, to se využije. Jakoby času máme dost, ty věci se mi otevírají, to nechápu, a ta vakcinu jsem poslal tu sodu, já jsem kokot. Musím utéct pryč. Zatím nevidím pan Školník, já jsem po škole, já jsem ho neviděl. Já jsem ho neviděl, jsem po škole, já to nechci dělat, kámo. To je možná špatná hra, ale možná budu mrtvej, uvidíme. Máme nůžky proti playtime, máme tuto minci na sodu, bez sodu, je tu nothing. Jakoby je tu pan Baudis a budu po škole, uvidíme, jak to je, samozřejmě v blízkosti pana Školníka. A nůžky použiju, nice, já jsem po škole. Kámo, já to nechápu, co mám dělat, já jsem mrtvej, já to nechci hrát, mě to nebaví hrát, jsem pořád mrtvej a stále umírám, já nevím, co napíšu na dnešní úvod, dnešní videa, já to nechápu, prostě stále umírám, jsem prostě mrtvej, nechápu, já bych to chtěl dohrát tuhle hru, ale to nejde dohrát, ty příklady jsou více méně těžké, jako by dalo by se to vypočítat, ty poslední příklady by se dali vypočítat, ale bohužel to nejde. Jím to lidom, bohužel jsme na konci dnešního, takže děkuju Kali a my se u dalšího dílu Bauli se Basica i taky se uvidíme u dalších nových sérií, u dalšího dílu z Granny, Evanan i mu dalšího, tak zatím ahoj, čau čau.